Prosím. My jsme dopoledne nakousli tu českou specialitu, bohužel je to česká specialita, a to je ta obrovská, ale obrovská záliba ve slevách. Ale vy z té záliby děláte určitou přednost. Prosím, prozraďte nám, co děláte. Já, Pavlíno, děkuji za pozvání. Já možná uvedu tu zálibu ve slevách. Já si myslím, že bohužel toho českého zákazníka si prostě řetězce historicky vychovali na slevy. Prostě v Čechách je to fenomén, 60% zboží se prostě prodá ve slevách. Tady malá vsuvka, jenom informace konkrétní, které mě zaujaly, tak za rok 428 000 letákových akcí se komunikuje na kupy. Když si do toho vezmu ještě nějaký vědnostní programy, tak jsme na milionech nějakých slevových impulzů pro koncového zákazníka. A já když se zeptám hypermarketu, tak oni říkají ano, ale my jsme tohle dělali i v jiných zemích než v Čechách a tam od toho upustili, ale v Čechách ne, protože to nejde. Český zákazník je prostě fenomén. Já si myslím, že s tím je potřeba žít, potřeba pracovat. A když se zpátky vrátím k tomu, když si vezmeme tu kvantitu těch slevových akcí, které dneska řetězce, a nejenom potravináři, ale dneska už se to týká i botařů, fešnařů dělají, tak je na snadě, jestli ta kvantita je ta přednost, anebo je možná cestou do budoucna to dělat kvalitněji. Protože dneska vlastně je jeden nový fenomén u koncového zákazníka a to je, krom toho, že on chce nakoupit výhodně, tak zároveň chce nakoupit pohodlně. A jeho komodita, kterou ten zákazník dneska mnohem víc oceňuje, tak je nějaké pohodlí a jeho čas. A mění se třeba i způsob, jakým zákazník ty slevy vyhledává. Každý by dneska mohl říct, že budou stačit vědnostní programy konkrétních řetězců, ale vemte si sami. Zákazník dneska v průměru za den dostane nějakých 48 komerčních sdělení, newslettery, vyskočí na ně nějaký pop-upy v aplikacích. A z toho naprosto šílené. A z toho on si otevře maximálně 2. A druhá otázka je, jestli tou kvantitou a tím plošným zásahem já oslovuji nového zákazníka, nebo jestli vlastně dávám slevu tomu zákazníkovi, který je můj věrný a vlastně jenom si ukrajuji na marži. A třetí faktor, který řeší vlastně projekt Retaimo, tak je, že se kompletně mění i způsob vyhledávání toho zákazníka před jeho nákupem. Dneska už klasické vzorce typu najdu si informaci na Seznamu nebo na Google, to ve své už nefunguje. Můžou nějakým způsobem fungovat vědnostní aplikace konkrétních značek, ale dneska ten koncový zákazník opravdu začíná používat umělou inteligenci, právě protože jeho komodita, která je pro něj nejcennější, je čas. A tenhle fenomén, já si troufám říct, že bude ještě více růst, protože ten zákazník chce mít informaci o tom, když se rozhodne, teď to řeknu s nadsázkou, už nastartovat to auto a jet nakupovat třeba do retail parku nebo do obchodního centra, tak co tam skutečně je schopen nakoupit výhodně nebo pohodlně. No a vy jste tohoto využili a připravili jste určitý systém? Přesně tak. My jsme připravili vlastně systém, který jsme obchodně nazvali Retaimo. To AI je tam vlastně schováno, protože opravdu to částečně využívá prvky umělé inteligence. A vlastně Retaimo funguje velmi jednoduchým způsobem. Je to nástroj, který slouží primárně pro pronajímatele. V tuhle chvíli je to řešení opravdu připravené pro retail parky, ale ve své podstatě už dneska řešíme možnost to klonovat na i obchodní centra, kdy vlastně pronajímatel v momentě zapojení do Retaima tak získá kompletně nové webové stránky, které jsou opravdu moderně udělány, obsahují vlastně nejmodernější SEO, kdy dneska už se hovoří o disciplíně AI SEO, to znamená, ty stránky musí udělány tak, aby ty informace na těch stránkách našla ta umělá inteligence. Zároveň tím uživatelem těch stránek nebo toho systému Retaimo, platformy Retaimo, tak je nájemce. A ve své podstatě pro toho nájemce to skýtá jednu ohromnou výhodu, a sice on nemusí připravovat
10-15 různých formátů, grafik, prostě tu akci, kterou chce odkomunikovat, tak sám přes svůj login nahraje do platformy Retamo. A pokud v tom Retamu bude zapojeno, jakože dneska se blížíme číslu někde kolem 150 retail parků, tak vlastně ta akce se propíše na všechny obchody toho daného nájemce a ty novinky a ty akce jsou vidět okamžitě na webu. Zároveň my zřizujeme pro ty retail parky sociální sítě, Facebook, Instagram, to znamená ta akce se propíše na Facebook a Instagram a zároveň pro každý konkrétní retail park, protože vzniká ta mikrosite, tak sbíráme kontakty na zákazníky a odesíláme vlastně hromadný newsletter. Což je za mě taky vlastně řešení, které právě řeší tomu koncovému zákazníkovi čas, protože on si nemusí pamatovat, co mu poslal Kaufland, co mu poslal Dr. Max, co mu poslal Datard, ale dostane pravidelně v pondělí a ve čtvrtek jeden newsletter za svůj oblíbený retail park, a kde uvidí všechny akce, které na ten daný týden, na ten daný víkend jsou prostě platné. A to je za mě ten nejsilnější impuls, že on se nezve kvůli jedné akci, ale kvůli prostě 5, 6, 10 akcím, které má krásně přehledně seřazeny podle sebe. Vy jste vlastně využili, dalo by se říct, mezeru na trhu a využíváte toho, že bez pobídky dneska ten koncový zákazník málo kdy nakupuje. Je to tak. Je to tak. Vlastně, jak ta myšlenka vlastně Retama vzešla, já se v maloobchodě pohybuji 25 let a moje poslední působiště bylo jako generální ředitel společnosti Taco Fashion. A já, když jsem komunikoval se svými oblastními manažery, tak jsem říkal, co se děje, teď opravdu použiju náhodně jméno, co se děje v Blansku, proč nám nefunguje Blansko? Pojďme tam dělat nějakou akci, pojďme někde komunikovat, že jsme schopni něco udělat. A ta odpověď vždycky byla, Štěpáne, ale my nemáme jak, ten nástroj vlastně neexistuje. A já jsem si dlouho kladl prostě otázku, jak to vyřešit, protože vím, že samozřejmě retail parky vždycky upřednostňovaly to, že si to má řešit nájemce přes svoje vědnostní programy. Na druhou stranu, pokud tady vznikla platforma a my komunikujeme i s nájemci dneska, opravdu s velkými nájemci v retail parcích a tu platformu ukazujeme, a ta zpětná vazba je, no pokud toto vznikne, tak vlastně my okamžitě se do toho zapojíme, protože tohle je přesně to, že my jsme schopni být mnohem blíž tomu našemu koncovému zákazníkovi a nespoléhat jenom na ty plošné kampaně, které prostě možná zaberou, ale my nemáme jistotu, jestli zaberou právě v tom Blansku, nebo v té Třeboni, nebo v té Příbrami. To znamená, že vy pak umíte i vyhodnotit právě úspěšnost té kampaně. Je to tak. Je to tak. My vlastně sledujeme primárně chování zákazníka jak na těch webech, tak samozřejmě chování zákazníka, co se týká newsletteru. Vyhodnocujeme vlastně, na které pobídky ten zákazník opravdu klikal, když šel dál. A samozřejmě vyhodnocujeme i úspěšnost těch jednotlivých postů na sociálních sítích. To znamená zase pronajímatel, potažmo nájemce získává nástroj, kdy se vlastně může rozhodovat, jaká akce funguje a jakou akci naopak nemá smysl dělat. Takže pokud chcete promovat své akce vůči koncovým zákazníkům, obraťte se prosím na pana Svobodu. Děkuji mnohokrát. Já děkuji. Díky.